sobotní dopoledne byl na vsetínské Tyršovce k vidění vynikající fotbal. FC Vsetín hostil FC TVD Slavičín. Domácí celek povzbuzen vítězstvím na půdě nebezpečného HFK Olomouc nastoupil do zápasu velmi aktivně. Už v první minutě zatáhl míč po pravé straně rychlonohý Mydlář, který poslal nebezpečný centr do pokutového území a vystrašil tak brankáře Jelínka. I přes několik šancí z obou stran skončil první poločas bez branek. Začátek druhé půle byl vyrovnaný, hosté však působili aktivněji. Naopak domácí předčili svého soupeře bojovností a důrazem. Hra se přelévala z jedné strany na druhou a stále se bylo nač dívat. Postupem času vsetínští přebrali iniciativu a častěji se dostávali na polovinu protivníka. Přišla 67. minuta hry, kdy po ruce jednoho z hostujících hráčů měli možnost zahrávat trestný kop domácí. K míči se postavil Mišinský a fantastickou nechytatelnou střelou z téměř 25 metrů poslal svůj celek do zaslouženého vedení. Vsetín tak porazil Slavičín 1-0.